Čau, já jsem Ota Nádoba a se mnou je tady Filip Stome, těší mě. Pojďme si společně představit náš Amařič. Naším nápadem bychom chtěli řešit problémy spojené s hůře předvídatelnou výrobou energie z obnovitelných zdrojů. Během letních dnů dochází k vysokému nepoměru mezi výrobou a spotřebou. To znamená, že hrozí blackout. Je potřeba spotřebovat energii ve velkém. A zapne se mařič energie. Ten je vysoce dotovaný, ale přitom jen ohřeje atmosféru. Pojďme energii využít jako službu lidem. Navrhujeme interaktivní instalaci umístitelnou do veřejného prostoru. Pohyby instalace budou odpovídat výstupům z dat ohledně produkce solárních panelů, které budou veřejně dostupné. Zároveň by dílo mohlo sloužit jako ochlazovací prvek pro okolí. Využití se dá vymyslet celá řada, každému místu na míru. Naší cílovou skupinou jsou developeři nebo kdokoliv, kdo chce obohatit svou čtvrť o zajímavý, ekologický a funkční prvek. S podporou městských částí by se naše zařízení mohlo stát normou jakožto forma kompenzace nadbytečného příspěvku do sítě. Cíl je ale jasný. Dejme bezplatnou energii lidem.